je to auto za rozumný peníze. To auto vůbec není nachystané, je prostě dost špinavé. Samozřejmě po telefonu nám všechno vychválili. Spíš to auto prostě někam zajelo, někde odřelo. Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Dneska Německo a bude to zase narvaný zajímavostmi a zážitky. Tak pojďme na to. Ještě jednou ahoj, zdraví vás Matěj Horňák z Výběrových aut. Ti, co mě ještě neznáte, se svými kolegy se zabýváme prověřováním ojetých vozidel jak na tuzemském trhu, tak i v zahraničí. A zároveň kolega Ondra pomáhá našim klientům pomáhat jejich auta formou komisního prodeje, ale s takovým trošku osobnějším přístupem. A dneska jsem v Německu, víte, že v Čechách se moc natáčet nedá. A hlavně ani nechci, protože věřím, že bazarníkům to není úplně vždycky příjemný. A začneme tak trošku jinak, protože jsem tohle auto už dlouho neprověřoval, tuhletu značku. Takže se tak trošku vrátíme zpátky. Myslím si, že dokonce jedno z prvních videí začalo s tímhletím autem. Omlouvám se za to, že jsem tady trošku pokrčený, ale vzhledem k tomu, že jsem stával ve 2 ráno a přijel jsem sem zhruba o 3/4 hodiny dříve, tak samozřejmě jsem to využil na to, abych se dospal. Pamatuju, jsem si vždycky dědovi smál, že měl takový otlačený ksicht, bohužel už stárnu i já a taky poráno nevypadá úplně nejlíp. Tak dost keců a pojďme na auto. Tak jste to viděli. Dneska si ukážeme po dlouhé době Opel Insignia. Já nejsem úplně oplista, na druhou stranu chápu, že někteří lidi si tohle auto koupí, protože přece jenom cena výkon u těchto aut je naprosto výborná. Konkrétně tento kousek, vyrobený v roce 2022, najde to 65 000 km. Řekl bych, že velmi hezká výbava, až tak trošku nadstandardní, když to vezmu ve srovnání s nějakým koncernem a tak dále. A když vezmu, že stojí 20 000 euro, tak není moc co řešit. Každopádně, co bych, aby jsme se dostali k nějakému tomu stavu toho auta, jsem dosti tlačen tady pánem, protože pan mě občas trošku sleduje, malinko nedověřivý, ale já to chápu, prostě mají někdy špatné zkušenosti prodejci, já se jim třeba vůbec nedivím. Pojďme si ukázat nějaké zajímavosti o tomhle autě. Nějaká špína v interiéru, nic úplně zásadního, nic, co by se nedalo vyřešit. Řekl bych, že ten interiér je opotřebený tak akorát na ten nájezd, nic úplně zásadního, k Piano Black se asi nemusím úplně vyjadřovat, takže určitě se doporučím tak klientovi, až to auto dovezeme, tak nějakým způsobem buď to vyčistit, dokážeme to pro klienta udělat, nebo samozřejmě může to zařídit sám. Jsou tady nějaké drobné kosmetické vady, tady něco lehce na tom blatníku a ještě nad tím, tady kousíček malinko jde vidět. Na bílé barvě, bílá barva je zajímavá v tom, že na ní jde téměř nejhůř vidět jakýkoliv kosmetický problém. Takže je dost o tom si to auto podrobně kousíček po kousíčku projít. Máme na autě původní pneumatiky, zimáky, tak uvidíme, jak se budou chovat za jízdy. Obávám se, že vzhledem k přístupu prodávajícího asi nebude úplně možné, abychom si auto projeli společně sami. Studený start, dal jsem ho lehce do prostřihu, ale řekl bych, že běží naprosto bez problémů ten motor. Dále kapota byla sundávaná, je to jediné místo na autě, které údajně mělo být lakované. Já jsem na něm žádný lakování nenašel, má původní hodnoty. Netuším, jestli náhodou nebyla měněna ta kapota, nějaký záznam k tomu byl, pan to koupil z leasingovky, 90% aut na českém i na německém trhu samozřejmě jsou právě z leasingovek. Říkal, že nedávno měněný olej, na to se těším, až si prověříme, ukážeme, jestli opravdu měněný byl, nějaký drobný škrábance a jak říkám, zase na druhou stranu musíme dát v potaz, že to auto je cenově opravdu velmi zajímavé a tak trošku to i v konečném verdiktu zmínit, pardon, ještě jsem vám chtěl ukázat, než vám otevřu ty páté dveře, tady je dělík na pátých dveřích a já doufám, že vám stihnu ukázat úplně všechno, co jsem chtěl a samozřejmě co, tak je to kombi, bylo pravidelně používané a je tudíž odřená.
roletka, tak i nakladací hrana kufrových dveří. Trošku jsem tam nějaká špína, ale zase nic zásadního, nic, co by mě úplně rušilo natolik, abych to auto nekoupil. Co se týče tyhle ty motorizace, 2 litr nafta, tady to máme nějaký vytáhlý trošku, tak to potom ještě schovám pod to, ať to tak trošku vypadá rozumně, ať to nevezeme případně takhle domů. A jak to probíhá, spousta z vás se mě ptá, uvažoval jsem, že natočím i video, jak probíhá vlastně dovoz s náma, ale já dneska auto zkontroluju, klient má třeba dnešek na rozmyšlenou, když se pro auto rozhodne, zařídíme, aby klientovi přišlo na e-mail kontrakt společně s fakturou, auto zaplatí a jakmile jsou penízky na účtu u prodávajícího, tak jedeme pro auto, jedeme ho vyzvednout. Takže do Německa jedeme jakoby v úzovkách dvakrát, jedno auto zkontrolovat a po druhé ho vyzvednout. Tak, já jdu dál pokontrolovat auto, dáme si nějakou diagnostiku, dáme si s prodávajícím jízdu. Co říkám na tyhle auta ještě? Protože samozřejmě každý z vás se bude ptát, jestli koupit, nekoupit. Dívejte se, nechci tady úplně nějaké dalekosáhlé debaty rozjíždět od spolehlivosti Oplu a tak dále. Ty auta jsou levnější než konkurence a samozřejmě s tím plynou nějaký prostě problémy s tyhle ty automobilky. Někdo říká, že Opel je německý Francouz. Asi možná bych něco takového podobného řekl já o Oplu. Nemám s tím problém, je to auto, které se mi moc líbí. Musím říct, že má výborné jízdní vlastnosti. Na to, že se jedná, neberte to úplně vážně, ale opravdu, na to, že se jedná o německé auto, tak nemá špatné jízdní vlastnosti, ale opravdu ta technika občas umí pozlobit. A co chci hlavně upozornit, tak náhradní díly na Opel jsou o něco dražší, než třeba zrovna na takový ty koncernový klasický auta. Takže pokud koupíte špatnou Insigni, tak samozřejmě může se vám to i svým způsobem dost prodražit. Můžete se dostat na cenu třeba nějakého Passatu, nějakého Superbu. Já už jsem pár Insigni dovezl, vím, že s jednou tam byla chyba nějaký Lambda sondy, s tím mají poměrně pravidelné problémy a jinak nic jakoby extrémně zásadního jsem asi nezažil, ale je pravda, že to jsou auta, které opravdu, když už je nějaký problém, tak většinou to stojí fakt dost peněz. No. Takže tohleto k Oplu úplně je neodsuzuju, každopádně vždycky klienta upozorním na to, že prostě je to auto, který chce trošku péči, trošku víc péče a hlavně, aby s tomu tak člověk i přistupoval nějaký pravidelný údržbě a tak dále. Bohužel, jak už jsem trošku předem avizoval, tak jízda nebyla možná bez prodávajícího, tudíž jsem nebyl úplně schopen vám cokoliv natočit. Každopádně s pánem jsme pokecali, říkal, že jediný, kdo mu vadí, tak jsou Rumunci, jinak zbytek lidí mu vůbec nevadí. Prodává nejvíc Oply, což je velmi zajímavý. A co tak, musím říct, že to auto jízdně za mě v pořádku. Co mě ale překvapilo, už po třetí snad jsem zažil ZDFová převodovka zde, která bych řekl, že je spolehlivá, má na to 65 000 km a pozor, dosti kope a je taková nevyspytatelná. Ona jakoby si sem tam zařadí něco prostě jako potom zase se rozmyslí, že jinak, cukne si, pokopne si a tak dále. Musím říct, že jako vůbec mi to jízdně nesedlo. Vím, že jsme se o tom bavili i s Mirkem, že Mirek měl podobnou zkušenost u minulých aut. Každopádně co, tak já si myslím, že by mohla třeba pomoct nějaký přehrání software, něco podobného. Tohleto auto je ještě v záruce, myslím si, že ještě 2 roky, říkal prodávající, a tudíž, kdyby to byl nějaký problém na převodovce, tak se to samozřejmě vyřeší na záruku. Každopádně já si myslím, že to problém ty převodovce nebude, je to prostě vlastnost tyhle ty převodovky. Půjdeme si auto zvednout, napíchneme si ho samozřejmě po jízdě, klimoška funguje, jsme všechno vyzkoušeli, za jízdy jsem všechno zkoušel, svezli jsme se pořádně jsme tomu naložili, takže jako fakt za mě to auto funguje, jak má, kromě té převodovky, ale jak říkám, to si myslím spíš, že bude vlastnost, než úplně chyba toho auta. Já vím, už zase sebe natáčím pořád, ale já vám chci říct takovou ještě jednu zajímavost, která mi tady napadla. Omlouvám se, trošku do toho budu klikat do diagnostiky, protože potřebuji tu diagnostiku udělat a zároveň vám říct jednu takovou zajímavost, která mi napadla. Tohleto auto je osazený 2-litrovým naftovým motorem se 128 kW. Co vám to připomíná? 128 kW. Mě to hrozně připomíná T5 z 2,5, která byla samozřejmě nespolehlivá. A to si nemyslím, že zrovna Opel by chtěl tuhletu jednotku nějakým způsobem opičit, nebo jak to říct, tu výkonnostní verzi. Ale napadla mi vlastně věc, že jestli si pamatujete nesmrtelný rotačky, 1,9, 66 kW, 81 kW a tak dále. A ty dnešní auta
jsou ty samé výkonnostní verze. Samozřejmě motory jsou dneska už úplně jiné, vstřikování common rail, prostě, že jo, močovina, všechny tyhle ty věci, ale ta výkonnostní verze zůstává stejná. A já si tak trošku myslím, že takový trošku marketing. Jak říkám, nemyslím si, že zrovna Opel chtěl nějakým způsobem navázat na 128kW 2,5 u té pětky. Na druhou stranu, myslím si, že zrovna u koncernu tyhle ty věci fungují a jedou si, protože, co si budeme povídat, Češi jsme takový trošku konzervativci a prostě chceme si koupit takového něco trošku známého, to, co už známe. A ty kilowaty, které tam jsou, tak v nás můžou evokovat právě to, že ten motor známe a že je spolehlivý, jako ten, co byl třeba předtím. Takže klidně k tomu napište nějaký svůj názor, zajímá mě, jestli to vnímáte stejně jako já. A ta myšlenka mi napadla, jsem si s váma o ní chtěl podělit, nazdílet. Jste na to u mě zvyklí, samozřejmě nesmí chybět dopolední siesta pod autem, hevírek, karimatka, klasika. Tady nám chybí šroub, který drží přední nárazník. Dokonce tady ta část toho předního nárazníku je vylámaná, tady tohle je vylomený, vím, že to úplně asi dobře nevidíte, ale nic jiného než mi věřit asi vám nezbývá. Jinak vletím na to na celý auto, na celý podvozek, kouknu pořádně na to, samozřejmě dávám k tomu nějakou zpětnou vazbu, co jsem našel, nenašel a tak dále. A rád se s vámi potom samozřejmě o to podělím. Doufám si, že možná ten přední nárazník byl dole, že je novej, ale když se podívám zase některé ty komponenty, které tam jsou, to znamená prostě nějaký mlhovky, světlomety a tak dále, tak ty roky výroby odpovídají tomu roku výroby auta. Samozřejmě to auto není zas tak moc starý, takže může se stát, že u takhle nových aut klidně ty komponenty můžou být nové, ale vzhledem k tomu, že to auto je nové, tak prostě ten rok výroby může s tím úplně jednoduše souhlasit. Tady ty díry na obou stranách toho předního nárazníku ve vás můžou evokovat, že ta díra tam být nemá, že tam něco chybí, ale bohužel takhle to je naprosto standardní. A to, co jsme viděli na přední části, tak bohužel pokračuje i zde. A potom, já se omlouvám, ale musím tam nějak vlíst, musím se tam nějak vejít, pokračuje i dál. Tady máme ohnutý výfuk a zároveň izolace tepelná, tak ta je takhle vyhlá, jak vidíte, tak podle toho, podle té dosedací plochy má být trošku někde úplně jinde. Jsou to takové jako zatím maličkosti, ale těch maličkostí začíná být trošku víc a nejspíš to auto prostě někam zajelo, někde odřelo, jak se říká, břicho. Jo, když se podíváte, tak prostě některé místa jsou drobně sedřený a já doufám, že už končíme s těma negativníma zprávama. Potom v přední části šel vidět drobný únik oleje z převodovky. Může to mít nějakou souvislost právě s tím cukáním, kopáním, takhle se právě projevuje převodovka, když má málo oleje. I když, jak říkám, neviděl jsem to poprvé, takže kdybych to viděl poprvé, tak asi tohle na to svedu, ale spíš bych řekl, že to může být i vlastnost těch převodovek. Takže určitě pánovi doporučím minimálně výměnu oleje v převodovce v 65 000 km, tomu určitě neublíží, případně přetěsnit. A budu se opakovat, ale budu to říkat stále, je potřeba ty podvozky kontrolovat. Když auto ze spoda neuvidíte, je to o třetinu menší prohlídka, prověrka, než má být, prostě ze spoda je to potřeba důkladně prohlídnout. Já neříkám, že na tom hevírku uvidím úplně všechno. Já se můžu přehlídnout, může se stát, že něco neuvidím a tak dále, ale prostě minimálně si tam fakt vlíst a zkontrolovat si to řádně, jak je potřeba. Auto je po výměně oleje, může se někomu zdát, že je malinko černější, ale pozor, moje zkušenost je taková, že Opel bohužel ty oleje má trošku černější, nevím z jakého důvodu to je, prostě ty saze se do toho oleje trošku víc propouští. Těžko říct klidně, jestli někdo má s vás nějakou jinou zkušenost, nebo ví právě proč tomu tak je, tak klidně se nechám rád poučit, ani já nevím všechno. Tímto bych ukončil prověrku Insignie, pokud dneska se dozvím nějaký verdikt od klienta, tak samozřejmě rád ho vám řeknu. Za mě to auto takový průměr, ale je potřeba stále si říct, je to auto za rozumný peníze, takže je potřeba tuhletu skutečnost brát na zřetel a já jedu na další auto. Věřím, že dneska ještě aspoň jedno auto stihneme prověřit. Tak přátelé, já jsem na autě číslo 2, doufám, že to nepoznáte tady podle toho úvodu, ale hned vzápětí si ukážeme, o co se jedná a potom si k tomu autu povíme nějaký technický data a samozřejmě, co jsem na tom autě už našel.
Začneme asi tak trošku nevinně v interiéru. Na je to 171 000 km. Je to C250, znamená to stará dva dvojka, kterou já mám velmi rád, s dvěma turbodmíchadly. A u tohohle motoru je pro mě aspoň fascinující to, že má poměrně velký objem, rozumný výkon, to znamená 150 kW, a ten objem s výkonem jsou zachovány s nějakou rozumnou spotřebou, což třeba jakoby u koncernu, když se podíváme nějaký bitereíčko 176 kW, u Passatu, u Superbu a tak dále, tak je to doprovázené nějakou vyšší spotřebou 8 až 9 litrů, prostě opravdu taková je normálně praxe, asi někdo dokáže jezdit za trošku míň, ale spíš prostě fakt ty spotřeby jsou vyšší, výkon rozumný, řekl bych, ale opravdu je to vykoupený nějakou vyšší spotřebou. Když to tady dokázali v Mercedesu udělat velmi spolehlivý motor, s velmi úsporný motor, a já bych řekl, že s tím autem to parádně ladí. Co musím říct, tak po příchodu už jsem z toho auta nesmírně zklamán, protože kam se podívám, tak je to prostě nehezký. Samozřejmě po telefonu nám všechno vychválili, historie, všechny tyhle ty věci sedí, ale zase je to o tom, jak to auto vypadá. Kdyby ho asi trošku víc někdo nachystal, tak si řeknu OK, tak některé ceny můžou být, ale tím, že to auto je i dost špinavý, tak nepůsobí vůbec dobře. Pojďme si to ukázat. A těch věcí je tady opravdu hodně. Takže upozorňuji, že dneska to bude dlouhý. Když už jsme začali tím interiérem, tak bych rovnou i pokračoval. Co se týče tady těch bočnic a tak dále, tak to je poměrně normální. To auto má na to skoro 200 000 km, u těch C-ček to vidím poměrně obvykle. Při častém nastupování, vystupování samozřejmě tohle může být. Jak jsem říkal, prostě o nějakém tom nachystání vozidla, prostě tady nemůžeme ani, o tom nemůže být ani řeč. Prostě to auto vůbec není nachystané, je prostě dosti špinavé, působí takovým zašlým dojmem, ale bohužel tak, jak působí, tak takové i to auto je. Prostě není to vůbec hezký kousek. Prostě k tomu autu se choval někdo jako prostě ke spotřebnímu zboží, neměl ho rád, používal ho spíš rodině. Já vám ukážu ještě zadní sedačku, nebo zadní přední sedačku ze zadu, tak uvidíte, jaký humus tady prostě je. A když tohle otevřete a podíváte se, tak samozřejmě vám to střelí do očí a vůbec to nedělá dobrý dojem. Co se týče toho, tak máme tady ještě letní pneumatiky v kufru, řekl bych strop sezóna. Oni sice vzorek mají poměrně hezký, ale když se podíváte, tak jsou dost už vytrhaný a hlavně ty pneumatiky jsou strašně tvrdý. To znamená, že už nemusí mít tak správnou přilnavost a já bych se s nima třeba za mokra už bal trošku jezdit. Pojďme si ukázat třeba kufr. Nejhorší je u tohohle auta, že prostě kam vlezete, tak tam je nějaký problém. Jo, prostě tady strhaná nakladací hrana pátých dveří, stropnice špinavá, tohle odřený, prostě všechno je tady špatně. Lakovaný, obě dvě bočnice, jak levá, tak pravá. Tady v zadní části máme dokonce s kytem a poměrně dost, jo. Takže zadní nebo pneumatiky zimní na autě, totálně dojetý. Zadní kotouče ze skama hezký, ale když vám třeba ukážu ty předky, jo, prostě zase, já bych nedokázal vůbec auto s takovýma kotoučema asi ani prodávat, protože podívejte se, jak ty kotouče vypadají. Ano, přesně takhle vypadají dojetý kotouče. Já bych se vůbec nedělal, kdyby ty kotouče byly původní a na tom autě byly těch 170 000 km, protože šířka toho kotouče, jak už se na něho dívám, tak je strašně malá. A když se podívám ještě, že je vlastně i ta hranka poměrně výrazná, tak bych se vůbec bál na tomhle kotouči ještě jezdit. Nějaký šrámy samozřejmě na těch tmavých barvách, to zase musíme tomu trošku odpustit, buďme trošku realisté. Auto vychází něco okolo 500 000 korun a já věřím, že prostě za ty peníze se dá sehnat jednoduše lepší auto. Další, co tak bych vám chtěl ukázat, takové fajn zajímavosti, kde vám prostě můžu přesně ukazovat takový ty lakované části, kdy vidíte, aha, takhle to nejde, takhle to musím vidět. Ty přechody barevný mezi nelakovanou částí, já jsem mohl zase další traktor. Nelakovaná část, vidíte, že ta lakovaná část prostě svítí novotou, ale když se na to podíváte, bočnice je lakovaná, dveře jsou lakované a stejně, i když to je lakovaný, tak nevypadá to úplně staře, ten lak vypadá poměrně čerstvě, tak je dost poškrábaný, jo? Že prostě fakt na tom autě není nic hezkýho. A když už se podívám zblízka, já vím, že možná už pak někdy řeším hodně zbytečně jako detaily, ale to je přece jenom práce a moji klienti mi za to platí. Tak když se podíváte, vidíte tu strukturu toho laku, tady krásně to jde vidět.
špatně. Špatně, řekl bych, nechci urážet Němce, ale taková spíš typická německá práce. Mně to auto vlastně ve všech ohledech se nelíbí. Vůbec. Já nemám chuť to auto ani startovat, protože prostě jsem otrávený už po 20 minutách, co tady u toho auta jsem. Já jsem z něho naprosto otrávený. Pojďme si ukázat třeba hranu lakování. Tady se podíváte, tak jde vidět krásně hrana lakování, kdy je tohle nová část nebo nově lakovaná část. Původní, já věřím, že to vidíte rozumně. Mně se to prostě nelíbí. A to auto mám dovést pro svého známého, pro kamaráda Ivana. Ivane, tímhletím tě zdravím. A jak říkám, vůbec nejsem schopen, a i kdyby mě prosil, tak já prostě tohle auto mu nedovezu. Tohle není ne, že není výběrové auto. Tohle není auto, který vůbec bych chtěl, aby na českých silnicích jezdilo. Vím, že jsem možná trošku snílek, ale jak jsem říkal najednou, já bych si hrozně přál, kdybychom se snažili všichni, jo, tady nějaký kola, prostě něco bylo nalepený na palubní desce, tady praskli, to jsem už viděl, ten joystick, několikrát, prostě může se stát podřená, to jste viděli možná už v úvodním videu, podřený kaslík u spolujezdce. Stropnice na každém místě je špinavá, no prostě odporný auto. Zrcátko poškrábaný, to ani nevidíte, protože se to odráží v tom. Přátelé, já končím. Tady není co řešit vůbec. To auto je prostě za mě absolutní fiasko. Auto vypadá, kdyby mělo na je to 3 kila. Věřím tomu, že klidně těch 170 000 km může mít, ale někoho, kdo to auto nemusel úplně nesnášet, ale prostě nedával mu vůbec nic, žádnou péči a zároveň prostě jenom ho huntoval. Dětma, ježděním, prostě vším. Teďka tam už nesvítí sluníčko, tady v těch místech šlo vidět, jo, tady to trošku vidíte, že tady nejspíš seděla žena, tady je z krému vybělený takovej, taková skvrna. No, mně se to nelíbí, schválně napište, co vy na to říkáte, protože já si upřímně myslím, že tohle vůbec nestojí za to. Já bych takový auto nechtěl, já bych byl rád, kdyby takový auta ani u nás v České republice nebyly. Přál bych si, abychom fakt pali na to, jaký auta si budeme kupovat v České republice, protože opravdu nejsou to jenom řeči. Já bych chtěl zlepšit kvalitu českých aut. Chci, abychom prostě nebyli pro Evropu jenom nějaký východ, kam se budou vozit zbytky aut. Ty ať se vozejí do Rumunska, na Ukrajinu, do Ruska, nebo já nevím kam prostě, ale já chci, aby u nás byly hezký auta. A tohle rozhodně není podle mě hezký auto. Kdybych někoho nesnášel, tak bych mu asi nadělil takovýhle auto. Takže bohužel, ale musím ještě upozornit na jednu věc. Poslední věc v tomhletom videu, potřebuji ještě přejet kousek dál, zhruba 2 hodinky, tak bude takový trošku překvápko, máte se na co těšit, protože budu vyzvedávat jedno hodně zajímavé auto, tak se s vámi o to chci podělit samozřejmě. A co jsem vám ještě chtěl říct? Jo, třeba to, že tím, že víte, že prodáváme auto našich klientů, tak spoustu, já myslím, že 50, možná 60% aut vůbec nevezmeme, protože ty auta nejsou ve stavu, jako my prodáváme téměř všechno a všechno o těch autech lidem řekneme, ale některé auta prostě, 60% těch aut se prostě nedají vzít, to se prostě nedá, to je auto, který já vůbec ani nechci, aby přes nás procházelo, prostě jo. To jsou auta, které za mě jsou absolutní průser. Já ještě vám zkusím takhle jakoby lehce natočit tady toho bavoráka. A doufám, že to uvidíte. Vidíte kapotu toho auta? Já bych to chtěl ještě přiblížit, ale bohužel už nemůžu. Tady všude jsou dělíky, všude. To auto je totálně po kroupech. Musím říct, že jak jsem přišel a viděl jsem tady tohle a jiné věci, tak jsem z toho nebyl vůbec nadšený. Každopádně je to kus od kusu. Prosím, nepíšte mi a neptejte se mě, který autobazary jsou dobrý a který jsou špatný. Protože všude se dá, všude i prostě ve velkých autobazarech se dá koupit jak špatný, tak dobrý auto. Je to hlavně na vás. Jestli to auto chcete mít dobrý nebo ne, jestli jste ochotni si koupit auto na základě nějakého vašeho pohledu, zamilování a tak dále. A nebo radši si vezmete s sebou někoho, kdo tomu opravdu rozumí a ví, kam se podívat. Nemluvím jenom o sobě, mluvím o i mých kolezích. Ne, mluvím o jakýkoliv automechanikovi. Ale prostě fakt nekupujte ty auta sami, protože spoustu věcí můžete přelehnout, zamilujete se prostě, no a pak už je to těžký. Pak víte, jak kolika pro mě těžký vás odmilovat, to je jako, to je na další video. Každopádně já jdu dál, tohle fakt nemá smysl.
A víte, co je nejhorší, že když se na to auto podíváte takhle, tak vlastně vůbec nevypadá špatně. Já to vždycky říkám taková ta pětimetrovka, prostě auto, který vypadá dobře z 5 metrů, ale jak přijdete blíž, tak prostě je to horší a horší. Dokonce se podívejte třeba jako ten rozdíl v odstínu mezi, vy to asi moc nevidíte, ale na život to jde vidět mnohem víc, odstínu mezi předníma a zadníma dveřma. No prostě všechno špatně. Já jdu pryč, protože tohle to fakt vůbec nemá smysl tady ztrácet čas. Život je příliš krátký na to, abychom zaprvé jezdili ve špatných autech, za druhé platili si nekvalitní služby a za třetí hlavně nestráceli čas vůbec takhle v bazaru se špatnýma autama. Přátelé, slíbil jsem nějaký překvapko, nějaký vzrušo nakonec a konečně jsem to auto přikurtoval a můžu vám to ukázat. Všechny kurty tam byly protočený, no v dosku to byl boj, ale nakonec jsme to zvládli. Máme nový přepravník na takovýhle auta. Auto jste už viděli v minulém videu. Trošku mě mrzí, že ta barva fakt je jiná než v reálu, protože to auto je prostě nádherný, tomu vleku to moc sluší a musím říct, že první zkušenost s tímhletím vlekem naprosto parádní, uvidíme, jaká bude cesta domů. A no, a to je asi všechno. Jsem to možná trošku přechválil, než jsem vám to ukázal. Každopádně Insignii ještě nevím, pan se ještě nevyjádřil, samozřejmě Mercedes dopadl, jak dopadl. A teď je samozřejmě nejdůležitější dojet tady s tímhle v pořádku domů a s radostí přidat klientovi. Přátelé, děkuju moc, jestli jste to dosledovali sem. Děkuju za všechno, jsem trošku unavený, takže už asi moc nic zpovídat nebudu. Každopádně děkuju moc za to, že mě sledujete, slušně komentujete, za to, že využíváte naší služeb, velice si toho vážíme. Určitě se na vás budeme těšit v dalších videích. Mějte se rádi, neřešte blbosti a hlavně nakupujte dobrá auta, protože život je příliš krátký na to, abychom jezdili ve špatných autech. Ahoj.